Takže zatím stále rozplavba. Příprava ještě před startem. Plave se kolem těchto dvou žlutých bojí. Třetí je nalevo. Martine, pojď. Ano, a za ním už vede další vaše kolega Ráze 4.30. Takže tady se rýstuje druhá skupina na cyklistickou část a uvidíme, jestli Vašek, protože má jiné převody, je to ještě dorostenec, tak jestli jim vůbec na tom kole bude stačit. No a máme tady první ženu, Kamilu Hořejší, která má vždycky dobré plavání a uvidíme, jak to s těma chlapama zvládne, jestli taky uvisí, protože přece jenom řekne čest před ženami, ale na tom kole někdy třeba nestačí. A teď se pro mě dá velké překvapení, že až teprve teďka leze z hory Vašek Zajíc, vyskáčí za ním David Koranda, které jsem čekal o něco dřív, ale je vidět, že no a tady Matěj Valtr, který je z Praha. A za ním je Tomáš Kránek, ze 4.30. A vidíte, tam už je mezera velká, takže ty ostatní závodníci, kteří teďka teprve pojedou z hory, tak mají docela ty zásady na to, aby
cyklistické části za 3 km a vystáhli. Tady máme jednu kamerou, závodník STV Zlatná, jeho první díl Ondra Čivo. A... Tadle! 33 Pavel. Hezky, Honzo, pod! Dvojka. 102. Pojďme, kousku, pojď! 35, 15. Pojď, Aničko. Jo, 22. 84. Pavel 51, 154. 114. Řepici držím palce jako účastník tamních rockfestů.